Ahoj, děti. Podíváme se na stranu 21, cvičení 1, přečteme si zadání. Rozhodněte, zda se jedná o různoběžník, lichoběžník nebo rovnoběžník. Protože se nacházíme na opakovací stránce, tak vám dám přednost a cvičení si nejdříve vypracujte sami. Přerušte si video, no a potom se na to podíváme společně a ukážeme si řešení. Tak, přerušte video a pracujte. Úlohu máte asi vyřešenou, takže jste si opět pustili video a jdeme do části A, do úlohy A. Tak, co vidím? Vidím jednu dvojici rovnoběžných protějších stran a jednu dvojici různoběžných protějších stran. Takže v tomto případě, když je jedna dvojice protějších stran rovnoběžná a druhá různoběžná, tak se jedná o lichoběžník. Tak tady ne, žádnou rovnoběžnost nevidím. Tato dvojice protějších stran, různoběžná a tato dvojice také různoběžná, všechno je různoběžné, takže různoběžník. A pozor. Dvojice protějších stran rovnoběžná, tato dvojice protějších stran, také rovnoběžná, všechno je rovnoběžné, rovnoběžník. Tak, co jste? tady vymysleli, jak jste uvažovali. Jedna dvojice protějších stran rovnoběžná, druhá různoběžná, takže opět lichoběžník. No a tady to bude krásný čtverec a čtverec má protější strany vždy rovnoběžné, takže rovnoběžník. Tak podíváme se na řešení. No, zvládli jsme to, doufám, že vy také takhle, takže jsme se procvičili v tom, že dokážeme rozlišovat různoběžník, lichoběžník nebo rovnoběžník.